to děláš? No, já jsem tu právě trénovala kop do dálky. A kop do dálky? A proč pak? To protože si bratranec Brayburn a zbytek Applovic rodiny v Appleluze myslí, že jejich tým dokáže porazit Ponyville v bugballu. Co? Ha! To je ale směšné. Nikdo neporazí Ponyville. Navíc sama bych porazila celou Appleluzu v bugballu a ještě s jedním křídlem za zády. Ha! Takže chceš být v ponyvilském bugballovém týmu? No jasně, to se spolehni. Ale mám jednu otázku. Co je bugball? Skupina Nova uvádí. My little pony, my little pony. Přátelé mi mohou dát. Dali jste mi kouzlo, co si víc přát. Dobrodružství, legrace, normální srdce, jak je věrné. K sobě být milý, jak snadné je. A zkouzli nám to zdáze, kde to jsou. Vaše přátelství moc magickou. My Little Pony. Bugballová sezóna. Vlastně se dá říct, že je bugball ta nejlepší hra na světě. Útok, obrana, týmová práce, sama akce, všechno najednou. No, Rainbow Dash, zdá se, že toho o té hře víš hodně. Já o ní neznám ten bugball. Jo, jsem přímo expert. Ha, expert, co o té hře neslyšel, než jsem mu to já řekla. No, je to nová hra a vím o ní víc než většina poňků, což ze mě dělá experta. To já o té hře vůbec nic nevím, ale jestli obnáší kopání a míče, tak to bude super duper psina. Jde hlavně o to, že můj bratranec Brayburn nějak přesvědčil Pegasy a Jednorožce, aby hráli s ním v Appleluzském týmu. A teď se pořád jen vytahuje, že jeho tým porazí ten náš. Vždyť, my nemáme tým. No, se mnou a Applejack máme celé 2/3 týmu, potřebujeme jen Jednorožce. Takže teď už je to jen na vás. A... vědíš, že nejsme jednorožci, ne? To je jasné. Ty, Pinky, budeš v mém týmu a Fluttershy zas bude v Applejackině týmu. Budeme hrát proti sobě spolu s nějakými jednorožci, ze kterých pak vybereme toho nejlepšího. Aha! Ještě, že nemusím běžet domů pro svůj jednorožčí kostým. Vím, že spousta z vás je tu proto, že jsem vám řekla, že bugball je ta nejskvělejší hra. A i když je to v naší rodině nejoblíbenější hra, většina z vás o ní zřejmě nikdy neslyšela. Takže vám předvedu rychlou ukázku. Dva protihráči jsou v útoku. Sejdou se uprostřed hřiště a vykopnou. Oba se snaží vykopnout jako první. Ha! A Pegasové jsou v obraně. Snaží se zabránit tomu, aby míč skončil ve vědru a posílá ho zpátky týmovému poníkovi. Teď jen lehce kopni, Pinky. Už chápu. Jednorožci pak dělají to, že běhají s těmito vědry po vnější straně hřiště a snaží se chytit pro svůj tým co nejvíc míčů. Pochopili jste to? Absolutně. Já nevím. Ten míč byl hrozně rychlý. Tak jo. A teď se podíváme, co ve vás je. Co mám dělat? Když k tobě přiletí míč, chyť ho. A teď dělej, co umíš, Pinky. Já to dělám mnohem déle než ty. Slušný kop. Skvěle, Fluttershy. Je to na tebe, Pinky. Výkop se sátem. Hej, ta hra je bezva. Vlastně je to celkem zábava. Kde se Pinky Pie naučila takhle kopat? A Fluttershyno chytání ocáskem je taky fakt super. Aha, tak jo. A teď se předveďte vy ostatní. A nepočítej, že bys mě porazila dvakrát za sebou.
vás dárek, pane Míči. Honem pryč, motýlku. Mohl by tě zasáhnout míč? Ne. Tak jo. A teď se připraví ostatní. Ne. Rozhodně ne. Ne. Ani náhodou. Ne. Ne. A ne. Ah, nešlo to tak, jak jsem si myslela. To rozhodně ne. Tahle hra je mnohem zábavnější, než jsem čekala. Ta hra je tak zábavná, jak jsem čekala. Paráda! Nesu si svou vodu, svou vodu, svou vodu. Nesu si svou vodu na svých ramenou. Snejil si pozor! Úžasné. Měli byste dávat větší pozor, ať o ně nepřijdete. Hele, Snejil si, můžeš jít s jedním z těch věder tady sem? Jistě. A co bych s ním měl dělat? Chytat. Ještě něco? Páni, Snejil si, ty si rozený talent. A to je dobře, moc. Chybí nám totiž jednorožec. Nechceš si zahrát s Applejack a Rainbow Dash proti týmu z Applelozy? To bych klidně mohl. Navíc, až odnesu tu vodu, tak nemám nic jiného na práci. No, Snejil si s tebou v týmu, bude Ponyville o pěkný krůček blíž k rozdrcení Applelozy. Taky je jasné, kdo by měli být tví dva další spoluhráči. Jak to myslíš? V týmu budete přece ty a Dash? Jo, jestli Applelozu nerozdrtíte vy, kdo tedy? Vy dvě. Kdo pak jiný? Chcete říct, že máme hrát bugball proti Applelozy místo vás? To je neuvěřitelné. Neuvěřitelné a úžasné? Ano, tak. Neumím to vysvětlit, ale vy dvě jste v té hře vážně dobré. A protože jde o porážku Applelozy, přenechám vám místo v týmu dřív, než stačí Babi Smithová rozkrojit a... Já taky. Normálně bych byla strašně pyšná, že na mě Ponyville spoléhá, že bych rozdrtila konkurenci. Jenomže vy dvě jste lepší než já. Tak promiň, jenom jsme se bavili. Zábavy si užijte, kolik chcete, hlavně když přitom porazíte ty náfuky z Brejbernova týmu. Zábavu já ráda. Popravdě, mě ta hra zpočátku děsila, ale jak jsme začali hrát, moc jsem si to užila. Takže tu party rozjedem. Tak jo. Ale jestli chceme porazit Applelozu, je potřeba brát to vážně. Vážně? Jak jako vážně? Máme vážný trénink. Páni, to vypadá divoce. No bezva. Vy dvě teď budete zastupovat celý Ponyville. A koho především? Nás. Proto, než zítra ráno vyrazíme do Applelozy, budete trénovat tak tvrdě, jak bychom trénovali my. Takže jdeme na to. Snails už má před vámi dost náskok. Tak jo, jestli chceš vyhrát, pak musíš dokonale zvládnout drill. Ano. Ten míč pod kontrolou. Můžem? Běž. No tak, rychle. Chceš, aby Ponyville prohrál, protože se do toho nedokážeš obout? Dobrá. Nejdůležitější na celé hře je umět poslat míč z jakéhokoliv směru přímo do vědra. Jo, když to říkáš. Jí, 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 jí,
vydrž. Stačí jednou minou a navždy zničíš pověst celé Eplovic rodiny. Co? Ups. No tak, jeď, jeď, jeď! Tak makej, každý výkop je za Sweet Apple Acres za mě, za Dash, za celý Ponyville! Rychle! Tak zaber. No tak! Jen vydrž! No tak! Co se to s nimi u všech jablek stalo? Já nevím. Dřív měli pod palcem celé hřiště. Tak jo. Pro dnešek končíme. Já myslela, že nám trénink pomůže být lepší. Možná si potřebujeme jen oddychnout. No to tedy vážně jo. Hlavně buďte na ten zítřejší zápas připravené. Celý Ponyville se na vás spoléhá. Já vážně nechci Applejack a Rainbow Dash zklamat ani ostatní, ale po tom tréninku se na výhru nijak necítím. Třeba nejsme tak špatné. Já asi doufala, že jsi viděla něco, co já ne. Naši přátelé v nás věří, ale proč nedá spoléhat celé město, když spousta poníků tu hru ani nezná? No právě. Jak můžeš zklamat někoho, kdo ani neví, že máme tým? Nebo že jedeme do Appleluzy. Jo, nebudeme se tím trápit. Divila bych se, kdyby na tom nějakému poníkovi z města záleželo. Jeď, Ponyville! Jeď, Ponyville! Hip, hip, hurá! Věříme vám! Páni, zdá se, že celému městu na tom zápase dost záleží. Říct všem o našem úžasném týmu. Jo, chtěli jsme, abyste věděli, že za vámi stojí úplně celý Ponyville. Skvělé! A celé město teď plánuje, jak vám vystrojí průvod, až rozdrdíte Appleluzu. Není to bezva pocit? A měl by? Určitě! Teď můžete cestou do Appleluzy myslet na to, jak budou všichni poníci v Ponyville fandit vítěznému týmu. A přijde vám pogratulovat i princezna Celestia. Jestli vás tohle pořádně nenakopne, pak už nevím co. Já nechápu, o čem to tu Rainbow Dash teď mluvila, ale rozhodně s tím nechci nic mít. Co ty? Hej, měli byste se rychle hodit do fazóny. Víš, jde o to, že všichni ti poníci spoléhají na nás a my máme pocit. Máme pocit, že to nezvládneme, protože nám to připadá příšerné a protože budeme hrozné a jistě prohrajeme a všechny zklameme a já už na žádný zápas jet nechci. Já klidně hrát budu, nemějte strach. Já to nechápu. Mají nadání, tak proč už dál nechtějí hrát? Možná je nějak rozhodilo, jak jsme jim opakovali, že na ně všichni spoléhají. Co? To je nesmysl. Právě proto, že na tebe každý spoléhá, se musíš soustředit a... A brát to vážně a... Být odhodlaná rozdrtit konkurenci a... A... To asi není nic pro Pinky a Fluttershy, že ne? Asi ne. Tolik jsme mysleli na to, co je důležité pro nás, až jsme jim zkazili to, co je na té hře bavilo. Co s tím teď uděláme? Pinky? Fluttershy? Víme, že jste tu. Ostatní vozy už jsme prohledali. Tak se běžte kouknout znovu. Jo, protože my tady určitě nejsme. A rozhodně tu nejsme, jestli nás chcete nutit hrát s Appleluzou. Nebo s kýmkoliv. Mrzí nás, že jsme zklamali, ale
ale pořád lepší teď, než během zápasu s Apple Lůzou. Ale vy nemusíte hrát proti Apple Lůze. Že ne? Ne, budeme hrát místo vás. Takže už si s tím nedělejte starosti. Oh, proč jste nic neřekli? Jenže nemůžeme se Brejbernovi a jeho týmu postavit bez tréninku, tak nezahrajete si naposled? Proti nám? Vím, že jsme trochu promíchali týmy, ale protože Deš a já potřebujeme trénovat, budeme hrát proti vám dvěma. Netuším, jestli vám ten trénink něco dá, protože hrajeme tak hrozně. Tímhle se netrapte. Applejack a já se chceme jen trochu protáhnout. Jo, jen dělejte, co umíte. To by snad šlo. Zdá se, že vážně potřebujete trénink. Nejsme unavené. Jo, vydržela bych to celý den. Ne, díky. Hrát proti vám dvěma je úplně stejně tak ponižující, jako bylo nesnažit se vám ukázat, jak jste vy dvě skvělé. Počkat. Co? Konečně. To jste si nevšimli, jak skvěle hrajete? No jo, divné. Ale proč jsme byli předtím tak hrozné? Někteří poníci jsou rádi pod tlakem a jiní zase ne. A i když jsme sami nehráli, chovali jsme se tak a zbytečně jsme vás vystresovali. A tímhle vším jsme vás připravili o radost ze hry. A vy jste tak dobré právě proto, že si to dokážete užít. Ale být dobrý nic neznamená, když se tak moc bojíme, že zklameme. Jo, co všichni ti poníci v Ponyvillu, co čekají, že vyhrajeme? Ti sice chtějí, ať vyhrajete, ale ne, jestli se kvůli tomu tak moc trápíte. Za to výhra nestojí. Ale jak se kvůli tomu nemáme trápit? Zkuste to jako já, nemyslete na to. Vážně, já nemyslím na nic. Nikdy. To by šlo. A po dalším gólu Pinky Pie je skóre vyrovnané. Vážně dobrý. A ten Pegas taky. Oh, nevím, jestli to zvládnem. Víte, co bych dělal já? Nemyslel na to? Nemyslel... To... A jestliže si to užíváte, je jedno, jestli vyhrajete či ne? Juhu! Takhle je to větší legrace. A Pinky vyhrává Bako, ale její rána je odražena a zpátky k Brejbernovi, jehož výkop je zastaven další Fluttershyovou akcí. Jde o vítězný bod, je to velmi vyrovnané utkání. Fluttershy předvádí svou typickou otočku, ale Brejbern se díky. Ne, je to Pinky a její saltový kop. To byl zásah a zápas končí. Ponyvill vítězí. Vypadá to, že jste udělali velký dojem. Sestřenko, musím uznat, že tvůj ponyvillský tým hrál opravdu dobře. Dobře? Vždyť jsme vás roznesli na kopitech. No, to máš tedy pravdu.
Budu se muset vážně zamyslet nad strategií pro naši odvetu. Já bych to tak vážně nebrala. Jo, každý ví, že tajemství dobrého bakbolu je v tom si to užít. V českém znění Irena Hrubá, Helena Brabcová, Zuzana Hikišová, Šárka Vondrová, Ivo Novák a další. Překlad Šárka Bartesová, zvuk Oldřich Vajsar, produkce Martin Odehnal a Marcela Bártová, dialogy Kateřina Kotová, režie Martin Kot. České znění v DV agentuře v roce 2016 vyrobila CET 21 společnost s ručením omezeným.